Hezký den, dnes máme 20.5.2015 a povíme si příběh o chytrém blbečkovi. O co jde? Jde o záležitost netříděného odpadu na Velké ohradě v Praze. Problematiku tříděného nebo spíš netříděného odpadu v ulici Předsechtělova-Hostinského na této křižovatce jsme řešili cirka před měsícem. Vedeme debaty s úřady, s městskou částí pro Prahu 13, s magistrátem, s ministerstvem životního prostředí, prozatím pouze se sliby, holými větami, zcela bezúspěšně. Irrelevantní argumenty a podobné záležitosti jsou na prakticky denním pořádku. Je tedy na čase, protože nám přišly další stupidní odpovědi, se podívat na záležitost trošku komplexněji. Takže nacházíme se v ulici Borovanského, ve které máme samozřejmě k dispozici jednu nádobu na papír, jednu na plast. V této ulici to dostačuje, i když tady občas se zde také objeví trošku více nepořádku, nicméně kousek opodál je další nádoba na plast a papír, do které to lidi své odpady mohou vhazovat. Tak, nyní se nacházíme o 40 metrů blíže k problematickému místu. Zde tedy opět jedna nádoba na papír, jedna na plast. Bohatě postačuje, protože opět zde není žádná křižovatka. Lidé mohou své odpady přenášet eventuálně na vzdálenější místo a navíc zde není ani žádná točna. Ono problematické místo Předsechtělova Janského jsme přeskočili, abychom se podívali na křižovatku Janského Kurzová, kde jsou dvě nádoby na plast, dvě nádoby na papír, dokonce i dvě nádoby na sklo a takto řešený smíčený odpad. Proč zde není problém? Je to poměrně jednoduché. Problém s přeplněností kontejnerů zde není právě z toho důvodu, že jich je tady více. Jak logické, že? A zároveň zde není žádná ulice, odkud by lidé mohli přicházet odpad donášet. Jo? Navíc opodál poměrně kousek, nějakých 80 metrů, tak jsou další nádoby. Zatímco se blížíme k problematickému místu, můžeme věnovat pozornost tomu, že zde nejsou žádné nádoby na tříděný odpad na tomto rohu, kde je poliklinika Prahy 13. Tento roh je hned vedle našeho problematického místa. Hned za rohem je další místo, opět spouze kontejnery na netříděný odpad. A dalším stanovištěm bude už právě zmiňovaná Předsechtělova Janského, o kterém si povíme více. Tak, a teď se nacházíme opět na křižovatce ulice Předsechtělova Janského, kde se od začátku roku 2015 nachází pouze jeden kontejner na papír a jeden na plast. Dále klasické kontejnery na netříděný odpad. Nyní k jádru pudla, jak se říká. Proč je toto místo problematické? Ulice Předsechtělova patří k těm nejznámějším na Velké ohradě a nejdelším. Je zde spoustu domů, tudíž spoustu lidí. Tito lidé mají nejblíže k tomuto stanovišti. Je zde točna a to nejdůležitější, co zde je pokračování křižovatce až dolů do ulice Klausova. Mnozí mohou namítat, že na konci této ulice za rohem jsou také nádoby na tříděný odpad. Nicméně, jak vidíme zde po pravé straně, se nachází domy a v nich lidé, kteří chodí svůj odpad vhazovat opět do těchto kontejnerů. Tyto kontejnery bývají každou chvilku plné. Mnohokrát jsem na to upozorňoval městskou část Prahy 13, magistrát hlavního města Prahy, ministerstvo životního prostředí. Mnohokrát jsem dostal odpovědi, že tuto záležitost řeší někdo jiný. Byl jsem přesměrován. Občas jsem ani nedostal odpovědi a býval jsem tak nějak spíše odbyt. Před lednem 2015 zde totiž, co si vzpomínám, byly dvě nádoby na plastový odpad a dvě nádoby na papír. O Silvestru tuším jedna schořela a někdy kolem tohoto data jedna zmizela. Od té doby se zde opět hromadí obrovské množství odpadu, které poletuje do okolí. Nakonec na video, kde toto je možno vidět, se můžete podívat, je dostupné
z odkazu, který budu uvádět níže. Takže opět vyzývám městskou část Prahy 13, magistrát hlavního města Prahy a životní prostředí, respektive ministerstvo životního prostředí, aby nedělali bordel na našem sídlišti a aby problematiku s netříděným odpadem řešili. Samozřejmě dělání v úvozovkách bordelu je mysleno obrazně, poněvadž právě tím, že situaci neřeší, ačkoliv oni ví, jsou podle mého názoru spolu zodpovědní. Díky nepořádku, který se tu nachází, je silně kontaminováno životní prostředí. Mnohé plasty jsem viděl v nedalekém Prokopském údolí, dokonce jsem i některé konkrétní v Prokopském údolí poznal, že jsem je dříve viděl zde u kontejneru a následně v Prokopském údolí konkrétní obal mě praštil přes oči. Proč to vysvětluji takto dopodrobna? Protože to je potřeba, protože to s úřady řeším už přes měsíc a nějak to nefunguje. Dostávám stále nesmyslné reakce, úhybné různé manévry a podobně. Takže se znovu ptám, budeme to řešit nebo nebudeme to řešit? Případně jak? Já jsem bohužel pouhým chytrým blbečkem možná a asi nedokáží pochopit myšlenkové toky našich úřadů. Pokud se to tedy nebude řešit, tak bych poprosil aspoň o nějaké polopatičtější vysvětlení, aby mi to došlo. Já vám děkuji za pozornost. Věřím, že pokud takováto videa bude pořizovat každý z nás, nebo aspoň někteří z nás, tak to naší společnosti pouze prospěje. Samozřejmě tato záležitost je pouhým jedním z milionů problémů našeho socioekonomického systému, na které mimochodem existuje poměrně primitivní řešení. Hezký den, těším se na vás u dalších videí, eventuálně fotografií. Tuto záležitost jsem se rozhodl dále monitorovat a nyní již i medializovat.